Trenér Marian Morava bude hodnotit dnešní zápas s přípravkou Kostelce u Jihlavy. Jaký to byl zápas, jaká byla taktika? Ježíš, taktika. Všichni dopředu, všichni na zpátek. No ne, to aby se kluci zahráli a hlavně aby běhali, aby chtěli balon. No. Takže jakoby, tady nějaká taktika. Vlastně narážíte na Evropu, ale tady žádná taktika není. Co všechno děláte během letní přípravy s těmi nejmenšími hokejisty? Tak s těma nejmenšíma, to vždycky máme hodinu a půl trénink, tam vždycky máme třeba nějaký 20, nějakou dostvičku, nějaké protažení, aby se ty kluci naučili nějaký ty základy, ty atletiky, jo, tady těch věcí a pak máme hry, florbal, fotbal, jo, pak různý házení s balonem a takovýhle podobné věci. Takže když jednou větou zhodnotíme dnešní odpoledne, to je v Kostelci, spokojenost. Jo, spokojenost, tak počasí vyšlo, mohlo být třeba v 10 stupňů, bylo by to ideální, ale zaplať pámu, je to lepší, než kdyby pršelo, no. Takže dobrý. Díky moc. Ondrej, dopředu! Máro, proti! Máro, musíš hrát proti! Roch, mají zelený! Roch, mají zelený! Kluci, nebojíme se hrát, normálně hrajeme, Máro, pojďte! Kubo, pojď! Kubo, pojď s ním! Máte do ruky tu chytí. Nevadí, nevadí. Pojďte kluci, rozehráváme. Ale to, že předu bude Matouš, s Tadeáškem a vzádu bude nahrávat. Štěpo. Ondřej, tady! Víš, bude vzádu, jo? Hoďte mi dopředu. Brankář se normálně hraje. Bože, Matý, rozehraj to hnedka, hop. A pojď Pepino, pojď dopředu s ním. Máš tam Kubu, nevadí, pojď, pojď. Marta, jsi pro balón. Dobře, pojď, pojď, Kubo. Dobře. Tak a pojď, Kubo. Pojď, Kubo, hrajeme, hrajeme. Máte skutky to. Dobrý, stůj, střídáme, pojďte. Červený, běžte hrát. Střídáme, pojďte. Ještě, tak, to je ono, dobře. Pojďte, kluci, pojďte, hrajeme, hrajeme. Výborně, paráda, dobře kluci. Nevadí, rozehraj. Tak a kluci, pojďte hnedka po nich, pojď, pojď. Pojďte po. Běž, Matej, se ještě víc dopředu. Ještě víc. Matej, běž až k jejich bráně. Pojď, Matej, už rozehraj si. Tak, super. Výborně. Dobře, dobře. Pojď dopředu. Pojď dopředu. Dobře. Kolejně. Ještě. Vyhráši, šovni, šovni, koukej. A když je pak zde nápa, tak se postavte víc tady, co nejde tady těmhle tím ticho, budou, tady těmhle tím puntíkům, a tam to dá, a vypadá, že nejde na samotný lení. Jo, ale nemají čas, dobře, dobře. Podrž to, střídáme. Červený, podrž to, Matej. Půjď se dostat, jděte se do té šířky. Tak pojď, Kubo. A pojď, Kubo. A zápěr, střílej. Nebudete pít, no, nebudete pořádně pít. Pojď to. Dobrý to bylo, dobrý to bylo. Paráda. Tady naši dobře. Tady zase kudla to bylo, nebo jsem to. Tady! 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 Dobře, nevadí, nevadí, pojď, střídej! Tady ty skupy, jo? Tady ty skupy! A výborně, a pojďte zase, napadej je, pojď, pojď, Máro. A utíkej, Máro, za ní má, pojď. Pojď, Máro, já se budu vracet, tady, druhá.
Máte schytit to v klidu, podrž to. Tak ať bych stáhnul. Postavte se, počkejte, zelený se stáhnul, červený se rozhrál. A pojď, Kubo. Výborně. Ale nemůžu. Pojď proti, dávej. Dobře, pojď, Pate, zaber. Dobře. A utíkej si, Marka. Dobře, dobře, jste dva. Máte předtím si. Dobře, pojďte, přijďte. Pět. Přijáte, jo? Přijáte, teďka jsme to ztratili. Dobrý, nevadí, kluci. On to je jino.